Tak prosím, kdo se toho ujme. Mě možná napadlo, že na ten začátek, na o to odstartování, vůbec přemýšlení o tom, jak to udělat, by stálo za to si uvědomit, jak vlastně vypadá skutečně zaujaté dítě. Když opravdu naskočí ten vnitřní motor, ta vnitřní motivace, a je to něco, co mě baví, dává mi to smysl, na uspokojuje to moje potřeby, tak jak to dítě vlastně vypadá? Jako úplně před mě je vidět, že je ponořený do toho úkolu. Nepotřebuje nic jiného kolem sebe, je soustředěný poměrně dlouhou dobu, projevuje emoce a pocity. Většinou tam prostě může být radost, překvapení, uspokojení nad tím, že něco chápu, dokonce může přijít až moment takový ty euforie, že něco docvakne. Ale tyhle ty děti, které se z vnitřní motivace učí, tak můžou být dokonce i znepokojený, nebo můžou zažívat nedočkavost, jako když už to bude, ale zároveň jsou schopní počkat na výsledek. Takže tohle jsou parametry těch dětí, kterým to tam funguje. Jsou to děti, které se ptají a kladou otázky k tomu danému tématu. A zároveň podle mě jsou to děti, které bez obav dokážou říct, že něčemu nerozumí. Že by potřebovali se ještě něco dozvědět. Asi výrazným momentem je, jak takovéhle děti reagují na chybu. Když tu chybu udělají, tak je to většinou nějaký startér, jak to udělat jinak, protože mají vlastně šanci tu chybu vnímat jenom jako nepovedený pokus. A bylo by fajn, aby to takhle bylo i u těch ostatních, ale tyhle ty děti hledají zase nějaký jiný způsob, jak se dostat k tomu výsledku. Pouští se třeba i do náročnějších úkolů, protože pokud něco zdolají sami za sebe, můžou si samostatně posunout ten limit a můžou jít prostě za dalším nějakým cílem, i když tam třeba hrozí, že toho nedosáhnou, že ještě na to nejsou ještě dostatečně zralé nebo nemají nějaké dovednosti. Vynakládají poměrně velkou snahu na překonávání překážek a jsou to děti, které vůbec nepotřebují jakoukoliv pochvalu a odměnu. Protože to, co dělají, protože je to baví, dávají to smysl a ne proto, že je za to někdo pochválí anebo že za to něco dostanou. A od toho je potom možná odvinout, jak vypadají ty, který to mají teda jinak a co tady pro to můžeme dělat. Mm-hmm. Takže jedna z prvních věcí, což už tamhle zažilo u Máji a dávám jako tip a nestojí to vůbec žádný peníze a může to vlastně udělat každý pedagog, tak školy, které ještě běžně známkují, tak třeba ta známka by mohla být něco zcela soukromého mezi učitelem a žákem. A tím pádem se eliminuje to riziko, které vychází jako ohrožení z toho veřejného srovnávání.